spala, ty vole. Kolik je? Stála bych tak ve 2. No já stavím tak v 1, no. 3/4 na 12. Za chvíli jdeš jíst. Jonička. No Tereska. Mám úplně mokrou prdel od té země. Asi tak. No jak? Ale to je někým kopem. Dívej. Na co mám dívat? To něj, koukej. Ty vole, to neumím. To ale neumím. Hele, jak ta malá Veruna, ne, naše. Jo. Jak dělala úplně break ne, úplně. Ty vema, To má zase tu duhu v tom. a jak to děláš, já chci No, taky. taky tam nebyla červeno-modrá a teď je oranžová. Zkusím taky, kam čumíš. Tam čumím. Tam není duha. No, natočíme si krásného kluka. A jsou tady 3, to je jasný. Době nadanej, koukám. Tak jsem to neudělala. Co jsi neudělal? To je celebrita. Je oblíbený. Až na letišti, až na letišti. To nechápu, jako my. Vysvětlíš nám to? To nechápu. Jak to? A jak se to teda jako naučíš, jako, když nevíš jak? Jako normálně, jak si to kopeš nohou. No jo, ale teď mi to upadne, ne? No, pak to letí někam jinam. Jo. Musíš to kopat málo. No jo, ale ono to spadne úplně někam jinam, kam nechci. To nechápu, fakt ne. To je pako, takhle dlouho. Janě? Natáčíš, když nejsem namalována. Co? Pakosák? Jo, To je hustý. Co to znamená? že si to ty. Aha. Jo, já jsem pakosák. Že jsi pako křížený s kokosem. Já mám chuť na kokos. Fuj. Aha. Jak si hraje? Jsme jednou byli s Martinem venku. Chce nás zabít. Ona se zabít. Ne. Co to už jsme tu půl hodiny, věřila bys tomu? Ne. Tak je... On dal gola, to je magor. A víš, já umím dát i na plánu. Nad bránu, ale to je k ničemu. To nedáš gol, že? Jo. Proč je tak daleko? Ho nevidím. Já jo. Takový svaly. Takže se celý. Jo. Je to čeho oka. Ale máš plnou prdel. Okay. Viděl jsi to telezo? To je lezo. Ne, teď. Tak ukaž ještě jednou. Jo. Ty bláho, ty jsi ale hustý, to neumím. Jo, dobře ty. Akorát, že jsi se přivlátila, jak máš. Macha, teď se vytáhnu, já to vím. Jo, tak to ukaž teda. No a ještě jednou. To dáš. Já už to vím. Tak to vyšplhej jako on. No, 1 a 2. Dělaj, jo. Jo, a víš co, je taky utáhlo. Že si musíš přitahovat hodinu. To je hra. Přitahování. Se pobleju. To jsem vymyslel já. Aha. Tak se poblej, ale ne na fotbalový hřiště. Tohle je fotbalové hřiště, to je jak golfové hřiště, kdyby tady nebyly ty branky.
fakt rovný, hele. Zábava. To je ale z hodně velký dálky, víš co? Já to nedělám ani jednou. Ale ty jsi taky pakosta. Zahradní. Ty jsi pakos. Pakoník.